Letošní 10. ročník Mezinárodního cyklistického závodu okolo Mariánských lázní 2016 odstartoval v neděli 24. července od Mariánsko-lázeňského hotelu Crystal Palace za historicky nejvyšší účasti 130 závodníků. Rozdělení účastníků bylo podle víceméně výkonnosti, která byla dána věkem. To znamená, první peloton byl do 40 let a druhý peloton, který startoval po 10 minutách, byl nad 40 let. Ve druhé početnější skupině bylo 6 žen. Závod byl tradičně s mezinárodní účastí. Přijeli naši přátelé z rakouského Švacu a přijeli přátelé z německého Schweinfurtu. Je to velká událost pro město, 130 závodníků ze všech krajin, široko, daleko, to je opravdu neuvěřitelné, co parta nadšenců dokáže. Já jsem hrozně rád, že jsem u toho mohl být a že jsem se s některými mohl seznámit s těmi závodníky, protože oni se rádi vrací a doufám, že se ještě dalších 10 ročníků budou vracet. Trať měřila 91 kilometrů a jeli se dva stejné okruhy za plného silničního provozu a zvýšené bezpečnosti. Jelo se tradičně po té trase obligátní, to znamená Mariánské lázně, Velká hleď Sebevaly, Lázně Kinžvart, Zámek Kinžvart, nahoru Klacká, Prameny, Mnichov, po silnici zpět do Mariánských lázní. Již 10. rokem během mezinárodního cyklistického závodu policisté ze služby pořádkové a dopravní policie zajišťují bezpečnost a plynulost silničním provozu. Policisté zajišťují hlavně nebezpečné křižovatky po celou dobu trvání závodu. Jak městská policie, tak hasiči, tak policie České republiky, ale zejména hasiči na těch nebezpečných úsecích křižovatky dělají to ve svém volném čase. Je to opravdu velký přínos tomu závodu a chtěl bych jim všem poděkovat, protože to, co oni udělali pro ten závod, tak to se vidí málo kdy. Trasa závodu je velmi náročná nejen délkou, ale i profilem trati. Převýšení bylo taky velké, největší kopec měl dokonce místy 12-13%, takže to možná i zaskočilo někoho, kdo to nečekal. Nicméně každý to chválil, protože ty kopce jsou kořením cyklistiky. První ženou v cíli v celkovém pořadí 91. byla Renata Grossová z Chodova v čase 3 hodiny 1 minuta 35 sekund, následovaná Aneškou Lhotákovou z Rumburka. Jelo se mi těžko, protože to je závod a to je vždycky těžký, zvlášť mým věku a do kopce taky. No a jako držela jsem se zuby nechty, no, abych s někým jela a střídali jsme se s Aneškou, takže to bylo dobrý. V kopce jsem se chytla s Renčou, že pojedeme, že se odtrhneme od ženských a Renča zavolala, tak jsme jeli, tak to vyšlo. Já jsem ráda, že jsme spolu vydrželi až do cíle a že jako to dopadlo tak, jak to dopadlo. V celkovém pořadí 95. přijela v zápětí do cíle Zuzana Dolinová z Uherského Hradiště. A trasa se mi tam, musím říct, velmi líbila. Mám ráda dlouhé strmé kopce. Myslím, že i jako asfalt a výběr celé té trasy byl moc pěkný, takže za to organizátorům děkuju. Absolutní prvenství v čase 2 hodiny 24 minut 4 sekundy obhájil z loňského roku Ladislav Fabišovský z Ostrova nad Ohří. Tato trasa v Mariánkách vlastně je hodně těžká, je tam kopec na Klackou, jede se dvakrát, je docela prudkej, potom to je ještě daleko do cíle, dneska bylo dusno, potom trošku sprchlo, takže trošku se pročistil ten vzduch, ale jinak dobrý. Druhé místo a čas 2 hodiny 24 minut 51 sekund patřilo Petru Fialovi z týmu Favorit Brno a třetí Aleši Strnadovi z týmu Eleven Mercedes Mitas.